Co v sobě mají chalupáři? To je spíš otázka pro sociologa, ale jednoduše řečený, já si myslím, že oni člověčinou, že je to takový normální lidský příběh, kde se vlastně lidi vejdou. Jo, je to o nich. I když žijou někde úplně jinde, jsou to ty drobné starosti. Je to takový vonavý a hlavně se tam sešli lidi, kteří i v malinkých rolích byli profesionálové. Každý tam přines jinou barvu. Já si myslím, a taky samozřejmě nesmím zapomenout na laskavé vedení Františka Filipa, protože ten tomu taky nejen autoři, ale s Frantou se dělalo ohromně dobře, protože on není konfliktní, on prostě všechno dělal s takovou mírou, láskou a sám se tím bavil. Pan režisér říká, že to vlastně vznikalo v 70. letech, kdy ta doba nebyla úplně, řekněme, rozvolněná, že to byla taková těžká doba a že ten scénář mu připadal moc takovej jednoduchý, že má radši třeba ty svoje věci typu FLV, který dávají lidem naději. Jak byste se koukala na ten scénář, když jste ho dostala vy? No tak, když bych to měla srovnat s dneškem, tak my jsme měli výhodu ohromnou, že jsme dostali, já nevím, jestli to bylo 11 nebo 13 dílů, ale my jsme je dostali naraz. Čili my jsme si mohli udělat oblouk té postavy. Když to dneska bohužel, to mají těžší ty herci, protože dostanou 2-3 scénáře a teď nevědí třeba z 200 scénářů, který nakonec natočí, ale nevědí, jestli neskončí náhodou jako vrah. Takže ono se pak ten oblouk dělá strašně těžko. To byla výhoda těch scénářů, že jsme je dostali naraz. No, mně se to zdálo už od počátku, já nevím, možná František po tom FL věku a po těch závažných tématech se mu tohle zdálo jako takový příliš, no, normální ani ne, ale prostě příliš nezávažný. Ale já si myslím tím, že to těch 40 let to překonalo a lidi se pořád dívají. Já to vím podle sebe, když mám čas, tak si řeknu, já si jenom kouknu na kousek a který to je zrovna díl a já u toho zůstanu, protože z toho čiší právě ta pohoda a dneska potřebujeme hodně pohody. Scenáristi pan Borovička s panem Vlčkem určitě byli dobrý, ale že by tak vtipně třeba napsali některé ty scény tak, jak jsou zahraný. Kolik tam bylo těch kudrlinek nebo takových těch hereckých improvizací? Já se musím zmínit o tom dýchání z úst do úst, to je ta scéna s panem Slovákem. No tak, to víte, že to nemohli pan Borovička s panem Vlčkem napsat, to dýchání z úst do úst, co jsme dělali se Sovákem, no tak každý jsme tam něco přidali. Já už si na to tak moc nepamatuju, kdo přidal víc, kdo přidal míň, ale jak si vzpomínám na Sováka, tak ten určitě přidal víc. Už jenom to, co si pamatuju z té doby, kdy je to 40 let, že když jsem ho jako dávala vlastně pusu, že jo, to je jediná možnost, jak dýchat z úst do úst, tak on jak takhle ležel, tak schválně tu nohu zvedal, no a to, než jsem si na to zvykla, tak jsme to opakovali několikrát, protože já jsem zase smíšek, takže, a on to věděl a byl strašně rád, když jsem zničila záběr tím, že jsem se odbourala takzvaně. Já si vzpomínám i na Ilju Prachaře, jak jsme tam jedli ty ovocní knedlíky s tím tvarohem a cukrem a máslem.
jak on to tam takhle, a ty mě taky zničil, najednou řekl, já miluju tohle blátíčko. No a já už jsem byla v reži, protože to tam nebylo. Takovýhle samozřejmě každý si tam něco, každý třeba ne, kdo neměl ten dar improvizace, tak každý ne, ale samozřejmě menšík, který improvizoval, on neimprovizoval jako schválně. Menšík, já si myslím, to dělal proto, že chtěl, že ho to nebavilo pořád opakovat tatáž slova. On zachoval obsah, ale řekl to jinými slovy, aby byl pravdivější. Já si to myslím. Kolik času se strávili v té vesnici? To bylo každodenní dojíždění, nebo jste tam třeba... No já jsem to měla... Já jsem byla na chatě, protože mám... Měla jsem, teda už dneska ne, ale... Měla jsem u Třemblat, což je vlastně, když se to veme, tak nebylo to daleko, bylo to skoro blíž než z Prahy. Takže já jsem dojížděla z chaty. A pamatuju si, že jsem třeba něco upekla. My jsme tam žili takovým, jako bych řekla, rodinným životem. Oni byli taky prázdniny, nezapomeňte. Divadla nehrály. Takže my jsme měli čas přes ten den. Já měla pocit, jako že nejezdím do práce, a tak jsem se na to těšila, že jako jedu ke známým si pokecat a mezi tím udělat nějakou práci, ale nebrali jsme to jako práci. Ptal bych se ještě na pana Kemra, který mi do té sestavy komiků tak trošku nezapadá. Jo, to byste se divil. To já jsem s Kemrem, to byl taky velice životaschopný člověk i na tu legraci. To já si nemůžu stěžovat. A taky, když se říkalo, že to je každý jiný, Sovák je jiný a Kemr je jiný, to že tam není ta potřebná chemie, ale oni to byli profesionálové obrovský. Takže tam chemie, nechemie, to je úplně jedno, to byste se musel zeptat jich. Ale já si myslím, že to bylo o profesi a každý odevzdal stoprocentně té postavě, co myslel, že je ono, a co pak taky František, jak si povolil nebo nepovolil. Úplně záříte, když se tady o tom seriálu povídáme, vám svítí ručička? No, já na to strašně ráda vzpomínám. To bylo jedno, jedno stočení, na který jsem se vyloženě těšil. To jsem do toho mailu nepsal, ale zkusím se zeptat, třeba z toho něco padne. Paní Sováková říkala, že ta postava toho Evžena Humla, že i pan Sovák, ne že by ani nemusel zase tolik hrát, ale že on byl takový laskavý cholerik. Jo, no to určitě. On, ale já bych neřekla, že to jenom jako opsal sebe. To bych neřekla, protože to bychom si mohli pustit jiný filmy Jirky Sováka a zase bychom měli ten pocit. On prostě odevzdal té figuře, co bylo její. A bylo mu to blízký tady ta poloha? Já myslím, že jo. Já myslím, že jo. Už jenom nezbývá než nějaký slovo závěrem, nějakou tečku. Je něco, co se vám s těma chalupářema pojí, co byste vy sama ráda řekla, co jsem se nezeptal? No, to, co jsem řekla vlastně na začátku, já bych přála dnešním hercům, aby se setkali s takovýmhle seriálem, který má začátek a konec a který je takhle oblíbený mezi lidma, že ještě po 40 letech má co říct.